Úmyslné hazardování se životem, tak hodnotí odborníci video mladíka, který se na vlastní pěst vydal v gumákách a pláštěnce do kanalizace v Brně. To, co mělo vypadat jako zábava, může přitom skončit smrtí. Kdyby video šlo cítit, tohle by asi pořádně smrdělo. Mladík si ze stoky udělal klouzačku. A pak, že Brno nemá metro. Super řešení, jak se vyhnout dopravní zácpě, akorát jenom jedním směrem. Přijde mi to absolutně nechutný třeba, jakoby. V životě bych to neudělal, nevím, přijde mi to hnusný. No, asi má málo aktivit v životě, no. Bych se asi bál toho, že to je jako stisnej obrovský prostor, to nemám rád. Autora videa jsme se pokusili kontaktovat. Komentovat video ale odmítnul a z internetu ho stáhnul. Je to vysoce rizikové, můžeme jednoznačně říct, že přímo ohrožují své zdraví a svůj život. Ať už jsou to úrazy různého typu, pohmožděniny, zlomeniny, ale také například otrava v důsledku toxických plynů, nákaza žloutenkou nebo leptospirózou. No a pochopitelně je tam také riziko utonutí. Není to navíc tak dávno, kdy se výprava do kanalizace stala pro pár keškařů osudnou. Nadšenci geocachingu se před 6 lety vydali do podzemí v pražském Motole. Tam je strhlá voda. 27-letá žena a 28-letý muž se utopili. Pravděpodobně ta skupina podcenila tu přípravu, jak jsme o ní hovořili, a vydala se do podzemí, když se blížily bouřky s přívalovými srážkami. Nebezpečí ale hrozí, i když zrovna neprší. A to vlivem manipulace na stokových objektech, kdy velmi rychle může dojít k zaplnění toho kanalizačního profilu. Zaměstnanci kanalizací každopádně apelují na zdravý rozum. Lidé by se za žádných okolností neměli snažit tyto kousky napodobovat. Martin Urbaník, CNN Prima News.